Strana 11 je nadepsána kružnice kruh a pod úvodním žlutým rámečkem je ještě jeden žlutý rámeček. Co si zde zopakujeme? Kružnici zapisujeme pomocí jejího středu a poloměru. Takže si připomeneme, jak zapisujeme kružnici. Kružnici pojmenováváme malým písmenem, takže kružnice K a pomocí středu, čili bodu, od kterého mají všechny body, které leží na kružnici stejnou vzdálenost a té stejné vzdálenosti říkáme poloměr, v našem případě 10 mm. Takže kružnice K se středem a poloměrem 10 mm. Pojďme si to připomenout a procvičit ještě do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Podle narýsovaného obrázku proveďte zápis. Chybějící údaje získejte měřením. Rozhodněte, zda vyznačené body ABC jsou součástí kružnice. Pustíme se do úlohy A. Tak, co zde vidím? Vidím zde kružnici, která se nazývá T. Takže kružnice T. Dále zapisujeme do závorky střed. To je bod T. Tentokrát velké T, tiskací. Tak a teďka poloměr, no ale ten musím získat měřením, takže 0 na bod T a odečteme a má to být v milimetrech, takže centimetr to je 10 mm a jedna druhá čárečka, takže 12 mm poloměr. No a jak je to s bodem A, jestli je součástí kružnice? Bod A leží přímo na kružnici a jenom body, které leží přímo na kružnici, kružnici náleží. Takže značka, že bod A náleží kružnici T. Úloha B. Tak mi raďte, jak se jmenuje tato kružnice. Ano, R, čili malé R. Se středem, ano, střed má tato kružnice v bodě U. No a poloměr, to mi. To si můžete odhadnout, ale neřeknete mi to přesně. Já sem přiložím pravítko, tak dám. Tak, a teďka to odečtěte, kolik? Milimetrů, no, deset ne, centimetr to není, o jeden milimetr méně, 9. Tak a jak je to s bodem B? Ten leží vně té kružnice, čili nenáleží kružnici R. Tak, jedeme, poslední úloha. Kružnice se nazývá A se středem V. No a poloměrem odhadněte, kolik by to mohlo být. Tak a přesně to musíme, žádný odhad. Tak, kolik. Zase v milimetrech. 10 a 5, 15. 15 mm a co bod C si leží uvnitř, ale bo, ani u body, které leží uvnitř kružnice, kružnici nenáleží. Takže takhle. Bezva, podíváme se na řešení. Hlavně to měření 12, 9, 15, jinak jsme to udělali. No a to, ty body máme také. Dobře, pojmenované, jestli jsou součástí nebo nejsou součástí kružnice. Dobře, takže jsme se procvičili v pojmenování a zapisování kružnice.